Ahoj. Možná zase nevíte, kdo tady dneska se mnou sedí a já to takhle často dělám, že vytahuju lidi, na jaký se možná zapomnělo. Když bychom ale šli 10 let zpátky, tak můj dnešní host, Milan Kinc, byl talent světového významu. O něm se skutečně vědělo ve světě a to nezveličuju. Ale možná ten důvod, že malinko sešel ze slávy, není tak vidět, si dneska odhalíme, co je vlastně tím důvodem. Takže někdejší světová potenciální hvězda Milan Kinc, můj dnešní host. Ahoj Milane. Vás zdravím. Jsi opálený, byl jsi na dovolený, kde jsi byl? Na Zanzibaru. Jak jsi užil dovolenou? Výborně, celý týden jsem chlastal. Na to já mám vlastně otázku, protože mě zajímá, jak funguješ na dovolený, jako najdeš tam fitko, hlídáš si bílkoviny? No, jakože popravdě jsem přítelkyni říkal, že musí být fitko jako hotel s fitkem, no. Takže to se mě splnilo. Ač se to nebude zdát reálný, tak jsem tam odjel nohy, dal jsem tam vlastně celý vršek, takže jsem takže cvičil 3krát tam. No, ale pak jsem vždycky prostě zlehl v bazénu, nebo jsme byli na výlet a tam se prostě pilo. Na to, že mám za 12 týdnů mistrovství světa, tak jsem si řekl, že to si uvolním trošku. No a od pondělí jsi v dietě vlastně už. No, jsme přiletěli a už je zase prostě tvrdá realita. No, jak jsi se odpočinul, on to není už je zříží a už se jde. Jede. Ale my půjdeme úplně na začátek. Ty jsi začal závodit a dost možná i cvičit 2010. Ne. To jsem závodil. To jsi závodil, ale po 6 měsících, ne? Jsi vlastně závodil. Já jsem začal cvičit někdy v 9. třídě, když mě bylo nějakých 14. Okay. Na přelomu, mě bylo 14, to jsem začal cvičit a vlastně první závody jsem měl pak v 15. To už bylo vlastně, myslím, že 2010, vlastně po nějakým půl roce, cvičení. No, 6 měsíců. A jak jsi v té době se vlastně chystal, protože to bylo takový zleknutí, ne asi? Ale jak jsem se chystal, tak místo 2 chlebů s máslem jsem si dával jenom jeden. Jako fakt, ale reálně otec mě mazal svačiny, vždycky 2 chleby prostě se šunkou a tak jsem prostě ubral na jeden a takhle jsem jel. Prostě jsem nevěděl nic o tom, já jsem začal s kamošem mým a jsem ani doplňky nic, jsme cvičili jenom vršek a pak mě vlastně po roce jednou ukázali nohy, že se cvičí ojí, tak jsem si tam něco zadřepoval, něco potahal a šlo se na závody. A udělal jsi medaili hned? Jo, mistrovství České republiky, vlastně mistr ČR mladšího dorostu, do 65 kg. Ty si totiž ten nástup, a budeme se o tom dál bavit, měl velký, ale hele, vlastně fakt o tobě teď moc nevíme a já vím, že původně jsi z Letovic, to je u Blanska. Ne, jsem z Jeseníků. Jsi z Jeseníků, OK, ale pak mám tě spojeno s Blanskem. No, protože otec pochází jak kdyby od Letovic, z Laziňova tam, Laziňova, to je jedno. Z jedné vesnice tam a vlastně jsme tam měli barák a my jsme tam vlastně na horách žili na hotelu, okay. To je vlastně hotel, takže tam jsem vlastně vyrostl v Jeseníkách a pak jsme se vlastně přestěhovali zpátky do Letovic a tam jsem vlastně už pak začal. No. Mm-hmm. Ale čím se živíš vlastně? Já teďka dělám v jedné firmě, děláme kanalizace, čištění a monitoring, kamerujeme a plus vlastně s jedním kamarádem máme firmu, jakože jsme to rozjíždíme na trady, co se týče bitcoinu a tady tohle kryptoměny. Takže klientela, závodníci, tomu se nevěnuješ? Hele, nevěnu, mám nějakého jednoho člověka, co připravuju a jako popravdě, jakože když mě někdo napíše, tak ho připravím na závody, ale nikde to neventiluju prostě a takže tak ani netrénuji lidi ve fitku, trénoval jsem dřív, jakože jsem měl nějaký klienty, ale prostě já jsem takový, že od všech chci maximum, 100%, takže ne každý mi to dá prostě. Ale já když vidím, že ten člověk nemaká, nevidím tam tu chuť, tak mi to nebaví. Tak ty od nich chceš jenom to, co si sám tomu vždycky dával asi. No jasně, chci prostě všechno. Jedna vzpomínka, co se mi vybavila, když jsem se chystal na tohle natáčení, tak je, když jste byli na závodech na Austria Cupu 11 let zpátky a ty jsi tam ani nenastoupil. Můžeš malinko na to vzpomínat? Ty brďo, no, to tam tenkrát byla trošku nějaká kauzička, protože jsme tam byli já, ještě 2 závodníci, Gorol tam byl i. Denis Štěrba, podle mě byl ten taky. My jsme tam vlastně se chystali, já jsem vlastně tenkrát žil jenom tým, nevím, kolik mě bylo, jestli 16, 17, nějak tak. A vlastně jsem 3/4 roku jenom trénoval, spal a jedl, nic víc, jsem prostě dělal jenom tohle. V té době jsem měl jakože už sponzory takový, že se nemusel ani nic dělat. A takže jsem se tam chystal, jeli jsme tam, my jsme se rozcvičovali a prostě najednou
přišli borci z pódia a že kde jsme byli, ne? A my, že no, se rozcvičujeme. No a prostě tam vzniklo to, že nás prostě viděli, že bychom to ovládli, asi my 3 Češi, tak nás prostě nechali v zákulisí, schválně ti vyvolávači. Volalo se tenkrát, jestli byl Jebas, myslím, že byl prezident. Myslím, jo, to asi je to období. Tak se mu volalo, jemu se volalo se všem prostě, ať nás pustilo do dalších kategorií nebo něco. Prosilo se tam fakt, jako ať nás pustili, že jsme do toho dali všechno tam a řekli, že ne, tak jsem měl třeba, nevím, pás se vždycky říká, za hoďku jsem měl dom, jako. A to mě tenkrát jakože položilo trošku, jako, že jsem z toho byl trošku takovej na dně, že jsem fakt měl i třeba 3 měsíce úplně jsem necvičil, že mě to fakt jako sejmulo. No. Že jsem jako tomu fakt tenkrát dal úplně všechno. To vlastně byly poslední tvoje nezávody v IFBB, je to možný? Jo, to jsem se fakt jakože na to naštval, a už jsem tam nezávodil. Ty si, jak jsem se zmínil, tak ten začátek si měl velký, prostě hned se o tobě mluvilo, hned se o tobě vědělo. A s tím leckou napadne, že si možná začal s věcma už docela časně. Kdy jsi šel na temnou stranu síly, takzvaně? No, bylo to velice brzy. Když to budeme jako, že já jsem takový, že prostě vždycky odpovídám na rovinu, takže i tady v tomhle nebudu nikdy lhát. Ale bylo to prostě někde na přelomu roku 2011, takže někdy kolem 16 roků. Co bych k tomu jakože řekl, jakože, no, když se na to podívám zpětně, tenkrát jsem prostě, jak tobě jsem říkal, kdo to byl, tak prostě jsem chtěl být nejlepší. Yep. A v tomhle mě utvrzovali, ale když se na to podívám, jsem na tom právě přemýšlel tenhle týden, že si se mě na to zeptáš, co na to řeknu, tak bych spíš řekl toto, jakože to byla největší hloupost, kterou jsem udělal jakože v kulturistice a ve cvičení. Jo. Protože si myslím osobně, jakože to tělo nejenom z pohledu, jakože takhle, jako po zdravotní stránce na to, že je to už hromadu let, tak jsem naprosto zdravý, jako nemám žádný zdravotní komplikace, srdce, játra, ledviny, krev, mám prostě úplně fakt ve špičkové, jakože 100% formě. Jo? I doktor se vždycky jako diví, že to mám takhle dobrý. Ale co se týče, já si myslím, že ten člověk by měl prostě v těch juniorech nebo v těch dorostech je to zbytečný prostě. Jo, tam prostě jde o to, aby si člověk závodil, vyzkoušel si to a pak prostě až přijde do těch mužů, tak to prostě začal třeba na tom uvažovat. Jo. Já si myslím, že prostě ten člověk by měl prostě závodit nebo vyzkoušet si, jak to tělo funguje naturálně, co se týče diet, prostě postupů nějakých tréninkových, jo, vysoký, nízký objem, aby zjistil, jak to tělo mu pracuje. Jo, protože na těch věcech to tělo pracuje na všem, prostě, ať zežereš kuřecí krutí, nebo trénuješ 6x, 3x týdně, nebo trénuješ hodinu nebo 20 minut, prostě to roste. Jo, nebo zlepšuješ se, když máš jako adekvátní přístup k jídlu a ke všemu. Ale v tom věku je to prostě úplná prostě blbost, jo. A strašně jakože nerad, nebo jako v dnešní době už to tak není. Já jsem tenkrát vlastně udělal takový boom, že jsem porazil vlastně jako dorosteneckého úřadujícího mistra České republiky Reného Gorola. Ano. Což vlastně i... To v té době to byl velká věc, to byl velký šok, jako, to se nikdy nestalo. Tady. No, to vlastně Pavel Vacek říkal, že to v životě za 20 let kulturistiky nepamatuje. A vlastně s tou formou tenkrát, co jsem měl, tak mě nabízeli mistrovství Evropy mužů, že mám jet v těch 16 nebo nějak tak. No. Ale prostě skrz doping, antidoping jsem nemohl, to říkám na rovinu. Jo. A takže jako, ale jako je to moje minulost, já se za to jakože nestydím, jako prostě jsem to udělal, v té době jsem tady předvedl někdo, co tady nikdo nikdy nedokázal, ani nedokáže asi, protože byl bych ani rád, aby to nikdo nedokázal. Protože ne každý člověk prostě snese to, co jsem snesl, jo, tak to řeknu. Jo, někoho to může odpálit, viděl jsi to na Dallasovi třeba, jo, ten taky začal brzo, jak dopadl, nebo dalších jako kulturistech, jo. Když se podíváš 10 let zpátky, nebo těch 14 let už to je, kdo se mnou závodil, tak půlka těch lidí už ani nezávodí nic, jsou z nich prostě normální lidi zase. Hele, když jsme začali natáčet, tak jsi tady mluvil o tom, že si v tom věku mládežnickým si dělal hodně asi divoký život, si měl a takhle. Neovlivnily tě i ty věci jakoby v tomhle tom? Hele, to mě neovlivnilo, jakože co se týče pak postupem času, tak do toho vlastně víc, jak je třeba jako víc nervózní nebo něco, ale nikdy mě to prostě neovlivnilo tak, že by mě to ovlivnilo v něčem. Přece jenom dceru jsem měl tady v 21, jo, takže. Takže jako tady v tomhle, jako po zdravotní stránce mě to neovlivnilo, jo, ale zase podotýkám,
nechci se nějak to jako ty, chlubit. Nemá prostě každý takovou genetiku, jak mám já. Jo, prostě když jdu na krevní testy, tak já nemám hodnoty prostě třeba jaterní přes 1, jo, což normální člověk, a i normální mají vyšší třeba někdy. Jo. A já teda jako srdce, ledviny, všecko prostě funguje díky bohu na 100%, a takže jako nikomu bych to nedoporučoval. Jo. Kdybych já měl osobně vybrat, tak když bych v těch 15 začínal, no začal jsem ve 14 cvičit, tak bych třeba určitě počkal do těch 20. Jo, 22, 23, už do těch mužských kategorií bych na tom začal po těch 6 letech třeba přemýšlet. Byl bys teďko lepší závodník, kdybys počkal? Nemyslím si asi, že bych byl lepší, protože každý má nějaký genetický potenciál a těžko říct, jako jo, a to si to neumím jako, že takhle bavit, jak by to mohlo vypadat, to jsem taky přemýšlel. Možná bych byl lepší, možná bych nebyl lepší, ale zase bych už neměl tu slávu, kterou jsem měl prostě, že jsem se zapsal do té kulturistiky české jako nikdo tady. Je to tak. Ty už jsi o tom mluvil, ale tebe se už v mladém věku chytly docela velké společnosti na doplňky a tak. Můžeš jako nějaký podmínky, jaký jsi měl, protože... Ale tak ono to vzniklo takhle, no, že v těch vlastně, když jsem vystřelil, že... A udělal jsem takový boom, tak jsem vlastně měl nějaký sponzor, jakože neoficiální, co mi dávali peníze ze zahraničí lidí, což jsem měl domluvený přes jednoho známého. Ty mě platili jakože veškerou přípravu a ne malé částky. Nebylo to žádný jako nahotiny nic, jo. Bylo to fakt jenom všechno ohledně jako cvičení, jakože na tohle. Ne, jak někteří tady závodníci se tomu uchylujou. Ale měl jsem prostě společnosti, třeba CSN Supplement, to byly z Jižní Afriky, Size Enzymetry jsem měl. Size Enzymetry jsem byl vlastně první závodník, který byl vlastně sponzorovaný finančně i. Vlastně nevím, jestli to jakože tak někde on ventiloval, ale mě dával jako peníze měsíčně a i peníze dával za focení. CSN mě dávalo doplňky výživy, prostě jakýkoliv jsem si řekl, to bylo přes Nila Hilla vlastně domluvený. Takže tak, pak jsem měl ještě, myslím, že jednu firmu Muscle Junkie, nebo tak se to jmenovalo. No, byly nějaké společnosti. Jako no. Hele, já si tu dobu pamatuju, Size si docela jako vyzobával ty český talenty pak v nějakou dobu a něco jim platil. Nepamatuješ si jako částky, protože já vím, že já jsem domluvil vlastně mýmu kámošovi jakoby s nima smlouvu a jako ty podmínky měl fakt hezký a dneska je málo kdo má, ale jako bylo to, jako, já nevím. Tak nemůžeš srovnovat dobu tenkrát dnes, že dneska jinak prostě inflace všecko, takže tenkrát ty peníze bylo trošku něco víc. Jo. Ale já si pamatuju, jako nebudu říkat čísla, ale když to vezmu jako v potaz, tak jsem měl větší příjem než člověk, co chodil každý den do práce. No, vidíš, to jsem neviděl. Jo, měl jsem to tak po dobu do nějakých těch určitých let, že jsem prostě, jistě, když jsem to poskal ze všech těch lidí, tak jsem vlastně měl víc peněz, než kdybych pracoval. A jako pokrylo mě to všechno. A i normální život, a i cvičení, všecko. Jo, já třeba, kdo mě zná, jako hodně lidí o mě vykládá, pomlouvají mě, ale nikdo mě z nich nezná osobně. Jo. Kdo mě třeba zná fakt osobně, tak ví, že já doplňky vůbec neužívám, žádný. Já nemám teďka ani protein, nic. Já jsem takovej na to, že k tomu mám takový trošku jiný přístup. Já jediný, co mám, tak mám vlastně multivitamin, multiminerál. A to vždycky, že na to třeba 3 dny zapomenu. Ale jinak jakože já žádný doplňky neužívám, nic. Jo, já jsem takovej, že dřív jsem si něco vždycky vzal, ale teďka poslední roky to není smysl žádný. Protože k tomu mám takový přístup a vyzkoušel jsem to na více lidech, že to je prostě všechno marketing prostě a ten efekt tam není takový, jakože protein je dobrý, to je základ. Jo, ale jak mi říkal jeden můj trenér z Ameriky, Jean Diesel Morel, který mě připravoval na některé... Jo, to nevím, jsi byl jo. Okay. Já jsem byl podobně jakože trenérem a jsem si to vyzkoušel a šlo mě o zkušenosti. Okay. Takže Jean Diesel Morel mě vždycky říkal, že kdybych to špatně řekl anglicky, to nejsou jako angličtinář, ale vždycky mi řekl, než je zasraný protein, tak se pořádně nes. Okay. Takže tím jsme se drželi vlastně, jo. Takže jako protein se měl jenom po tréninku, ale než abych pil jakože třeba jak si někdo dává do tvaru, a ty blbosti mi řekl, vždycky jsem měl třeba před spaním steak, jo, nebo něco, kromě třeba tvaroh. Takže takhle, takže takhle mi to zůstalo a... Ale to aplikoval vlastně i George Farah na Lukáše Osladila, si pamatuju, že to vlastně taky jakoby vlastně... Hele, dívej se, ono v té Americe je to trošku, protože jsem měl 2 trenéry z Ameriky, tam je trošku jináčí mentalita a přístup k té kulturistice, tam se fakt klade velký důraz na jídlo. Fakt na velký kvanta jídla. Jakože
to prostě nešlo ujezd, prostě nešlo to, jako já jsem mu říkal, že to nemůžu ujezd, tak jsme to prostě zkoušeli horem dolem prostě. On měl teda fakt jako, že můžu říct, že jsme si jako pak jsme spolu byli v kontaktu furt, jsme spolu komunikovali, vyhráli jsme spolu mistrovství Německa, mistrovství Jižního Německa v NACčku, absolutně. Mám takovou příhodu, tyhle, nějak jsme dělali superku, byli jsme v Německu už a nějak mi něco tak naordinoval, já jsem do rána vychcal 9 kg. Okay. Já jsem přišel úplně na mé propadlý tváře, oči mi lezly z důlku, ne? A úplně, že tak to je ale špatný toto. Okay. No a takže, ale vyhráli jsme prostě. Okay. A pak vlastně mě připravil na Frey Classic profesionálu, což se nikde tady v Česku neví, asi málo kdo to ví. Je to vlastně profesionální soutěž, že jsou pouze pozvaní profesionálové. Byl tam tenkrát Petr Molnár, Ronny Rockl a bylo nás tam 21, byli tam sami mistři světa prostě ze všech federací. A mě tam pozvali taky tenkrát, skrz ten boom. A já jsem tam přijel prostě úplně nejmenší ze všech, prostě já jsem vážil třeba kolem 80 kg, všichni 120, 130 kg, taky obludy, ne? A vlastně jsme vstáli 21 borců nás stálo, byla první 6 a pak další číslo bylo 21, to jsem byl já. Hezky. Takže jsem byl v top 10 a vlastně jsem byl nejmladší profesionál. Tady jako tenkrát říkali, to je Beran, ale to jsou keci, prostě nejmladší profesionál, v Česku jsem byl já. Jako neměl jsem profesionální status, jako že bych si mohl říct třeba jak on IFBB Pro, ale byl jsem v NACčku, jako profesionálně jsem závodil v profikách už někdy v 18. Bylo to 18-19, nebylo, myslím, že tak nějak, teďka bych kecal, už si to fakt nepamatuju. Těch závodů bylo tolik, že jako si vybavuji některé závody a některé ani nevím. Jako. Bude to ta 10 let, co si vlastně opustil IFBB, v tu dobu jednotnou IFBB, to znamená, to byl takový hegemon, hlavní taková cesta většinou. A ty jsi došel do NABI, to bylo docela divoký, to o tom se mluvilo hodně, málo kdo to pochopil možná v té době. Co stálo za tím, jakoby? Co bylo tím důvodem? Hele, asi jak tam bylo to Rakousko, jedno s druhým, pak jsem vlastně k té NABI zlížel, jakože je to nejstarší federace na světě. A takže jsem tam přešel, vlastně to bylo mistrovství České republiky, NABI, úplně první vlastně to mělo Michal Benda, to pořádal, takže to bylo první mistrovství České republiky pod jeho vedením. Mě tam dostali teda a vyhrál jsem absolutně, porazil jsem jako junior vlastně zase muže, jo, takže to byl takový fajný nástup. No. Taky si to pamatuju. Zmínil jsi Michala Bendu, charismatická osobnost, v podstatě takový ksicht jako NABI v podstatě v Česku. Ano. On ti byli na svatbě? Jo, asi jednu dobu jste k sobě měli hodně blízko. Jo, tak já jsem ho bral jako, že pak nás seznámil taková jedna kontroverzní osoba, Michal Vachout. Ale... Michal se možná bude koukat, ahoj Michale. Čau Míšo. Tenkrát mě vlastně s ním seznámil, bylo to tady v Praze, takže mu za to děkuju, jako teďka i zpětně, bylo to fajn. Michala jsem měl jako takového svého mentora, bral jsem ho i tak jako jak kdyby jeden čas jako i svého takového taťku prostě, jo, že jsem fakt k němu zlížel, prostě my jsme takový hodně podobní, takže jsem k němu měl jakože blízko a připravoval mě i na nějaký závody, prostě bylo to fajn jako to období, teďka je to takový, jaký to je. Jasně. Seš tam v podstatě 10 let. Co tě na té NABě zaujalo a možná co se ti tam jako zase nelíbilo, nebo takhle, jak to zhodnotíš? Tak, jakože na NABě, co se mi líbí, hele, na NABě se mi líbí ta přátelská atmosféra, neberou u nás, protože jsme Češi, že, ale tak to je jedno. Ale v zahraničí prostě tam se k tobě prostě přistupuje jak prostě k závodníkovi, jo. Jakože co se týče, já jsem byl na mistry univerz, to bych každému závodníkovi přál vyzkoušet, prostě mistry univerz v Anglii, dozávodíte, běžte se tam fakt zajet podívat nebo si závodit, je to nejlepší show, kterou můžete zažít pro amatéry. Jo, tudíž to se mi na tom líbí, jo, prostě i ty lidi kolem jsou takhle fajn, jako, co se tady lidi v Čechách, jako ti závodníci, tak to je takový smíšený, to je klasika prostě, ale v zahraničí je to fajn, prostě kam jsem dojel do Srbska, do Rakouska, kamkoliv, do Anglie, všude přátelsky, prostě něco ti chybělo, ti pomohli, všechno. Byl jsem i v NPCčku, jsem závodil, pár závodů. A to bylo ale v době, kdy jsem se prostě věnoval myslivosti hodně a lovu, takže to bylo takový všelijaký, to se ani jako na to nespomínám nějak dobrým. No ale na té NABě mě ani nic nevadí, jakože nemám k tomu žádný jakože výčitky, jako někdy ta organizace je taková, že trošku čekáš, třeba 5-6 hodin, ale dobrý, ale jinak je to fajn.
Já jsem dneska, a už jsem to i zmiňoval, já jsem dneska potkal Vláďu Pajiče a zmínil jsem se, že budu natáčet s tebou a on se ptal, ten ještě závodí, jo? Není malinko možná škoda, že ta Naba o sobě nedává vědět? Hele, tak, že o sobě nedává vědět, to všichni víme, kdo se kolem kulturistiky pohybuje. Je to zapříčiněno asi nějakou mentalitou nebo názorem Michala prostě, jo, že to prostě nechce takhle, jakože já třeba být on, tak to prostě cpu všude, prostě domluvím se z nejčtenějšího kulturistika, třeba všude bych to cpal, prostě by to všichni věděli, jo. Ale tak je to taková mentalita, no, tak prostě nedá se s tím nic dělat a jelikož jestli já závodím nebo nezávodím, víš, jak já na těch sociálních sítích, sám víš, že Facebook nemám, na Instagramu, co tam dám, tak je maximálně, když střelím nějaký prase, jelena a jakože já nejsem na ty sociální sítě moc, víš, jakože míž mám dělat nějaký video, tak mi to dělá přítelkyně, protože já to nepostříhám. A takže já se tam ani tak neprezentuju, jakože bych tam dával každý den 10 storíček a fotil se. A když vždycky se vyfotím, tak vypadám jak dráteník, jak kdybych ani necvičil, jo. Takže já se ani nefotím prostě radši, víš, takže já tam vždycky dám něco třeba ze starých časů, jenom tak, ale pro těch 1000 sledujících, jako, to mám jenom fakt, jako, tak jenom, že to tam dám, jako já tím nežiju vůbec, jo. Až se na nějaký rilská, to je všechno pro mě. Ale ty jsi závodil taky v NAC a to tady v podstatě nikdo nezná, tak mohl bys možná malinko to osvětlit. Závodil Petr Vaníš, si myslím, že tam závodil, myslím, že i Bureš, nebo nevím, ale jako je to německá federace, pořádá vlastně v Německu jenom, myslím, že závody, takže jsem tam závodil 3-4 závody, plus vlastně ty profesionály jsem tam závodil, teďka mě pozvali a federace je úplně úžasná, lidi úplně bomboví, prostě já mám rád Němce, jakože jsou takový přátelský, takže jako mě se tam závodil úplně suprově. No. A všechno jsem zvítězil. Všechno jsem vyhrál. Pak jsi byl taky v NPCčku, to si pamatuju 2018, nějaká Itálie tam byla? Jo, byl jsem v NPCčku, máš pravdu, bylo to v Itálii. Bari to bylo. Bari, no, na to mám strašně blbou vzpomínku, protože jsem se to nemohl jít na záchod, slušně řečeno. Protože já mám problém strašně, jakože ne, není to z důvodu cvičení, ale já nejsem takový jedlík prostě, jo. A mě prostě blbě tráví a já když se nevykladím, tak prostě netrávím, jo, když před závodem. Já musím mít prostě prázdný žaludek, abych furt trávil, takže to musím. Jo. No a tenkrát jsme byli na závodech, forma dobrý, tyhle, a teď jsme byli na těch závodech, tam byl prostě chaos, tam byl i Gunčík tenkrát, nebo jak on se jmenuje? Jo, Sebastian. A já jsem prostě potřeboval jít na záchod, na velkou, abych to prostě ze sebe dostal a zase prostě začal cukrovat. A já jsem došel na ty záchody, a všude prostě nasráno. Ale všude prostě hovna tekly, vole. A já říkám, a na hotel to bylo další třeba půl hodiny a tam to bylo tak chaotický, že jsi nevěděl, kdy jdeš, vole. No takže já jsem ty vlastně závody posral, ale prostě jsem se nejsem. Naopak. Takže tím vlastně jsem tam jako vyhrál první místo v juniorech, tím se ani nechlubím, ale pak jsem byl třetí v mužích, ale prostě ta forma byla zalitá. Já se prostě jak netrávím, tak se zaliju. Jo, u mě to je strašně těžký načasovat tu formu, já jsem na to strašně háklivý, na jakýkoliv přesun, posun. Jo, jak já prostě, fakt to mám strašně, nemá to jak každý, že si dá superku a vyjde mu to. Já to fakt mám jakože alchymii. U mě se musí fakt ze vším na 10, prostě na gramy všecko načasovaný, aby to vyšlo. A jak něco posereš, tak jsi pryč. Hele, v minulosti jsem o tobě slyšel. Jo, ještě to řeknu jednou k té Itálii, byl jsem tam tenkrát, ještě než se narodila moje dcera, tak jsme jeli do Montecatini Terme, to byla myslím, že Naba. Já jsem tam dojel, podal jsem se do zrcadla, žena byla v 9. měsícu nebo 8. měsícu těhotenství. Já jsem si pál do zrcadla a říkám, takhle nikam nejdu. A nešel jsem na závody. Den před závodem jsem to zrušil. OK. Já jsem o tobě slyšel v minulosti, a nevím, jestli to tak je, že v dietě ty jsi schopný chcípnout kvůli tomu, ale že bys byl mnohem lepší závodník, kdybys tu samou píli, co máš v dietě, měl i v objemu a v offu. Je to tak, že tam s tomu ne vždycky úplně všechno dával? Hele, jakože v dietě 100% nebo nic. Jo. Jak se nenajím, už vidím, mě už to třeba jde o půl hodiny skluz a já už jsem nervní, ale já kvůli tomu třeba nejdu ani cvičit. Jako. Já fakt musím mít jako v té dietě, je to u mě prostě úplně striktní, tam se počítám prostě i gram, prostě masa si nedám navíc, nic. Jasně. A i v tom tréninku prostě jedu celý rok jakože pilu, jo, co se týče tréninku. Tréninku nikdy nepohlevím, protože se mnou nikdo moc nechce trénovat. Jediný, kdo vlastně se mnou zvládl trénovat, jsou 2 lidi. A jinak se mnou to jako nikdo nevydrží, protože jedu fakt jako vysokou intenzitu. Jo, nejedu takový objem, ale strašně vysokou intenzitu tréninku, jakože fakt Dorian Yates, ale mám o trošku víc sérií
ale jedu úplně s proměnutím do srače. Jo, jakože nohy prostě se mnou fakt nikdo nedá, jakože třeba. Jo, a hlavně časově to se snažím zkracovat co nejméně, úplně to jde, úplně, že to tlačím na pilu, ale v objemu to je prostě špatný se mnou. Jo, jako já si myslím, že kdybych jedl tak v objemu, jakým v dietě, tak už dneska jako osobně z mých pocitů a z toho, jak vím, jak moje tělo funguje, tak si myslím, že už jsou prostě někde ze šátkem, jakože. Jo, protože já vlastně většinou přiberu všecko v dietě a pak vlastně skončí závody a já na to prostě s proměnutím kašlu. Jo. Já třeba ráno si dám žemlovku, prostě pak si dám řízek, pak se najím odpoledne si dám klobásu a po tréninku si dám třeba nějaký gainer, třeba jen tam na baru, ale já třeba jestli v tom objemu třeba mám 80-100 gramů bílkovin, a to je prostě nic, jako víš, jako trénuju furt takhle bomby. Ale prostě já to prostě jídlo nesnáším, ty vole, mě to úplně omezuje život, trápí mě to. Jo. Jako teď už jak jsou v dietě, tak máš hlad, tak jíš, ale v tom objemu prostě jo, já jsem takový, že já se musím buď věnovat kulturistice, anebo myslivosti. Já to nejde to skloubit dohromady. A když děláš myslivost, prostě tak, jak to dělám já, tak prostě nemáš čas na to jídlo, prostě fakt cestuješ, prostě krmíš, střílíš, nespíš v noci, třeba 2 dny nespíš, lovíš jenom. A ono prostě já se buď třeba část toho roku věnuji jenom myslivosti a do toho si cvičím, ale pak zase to přehodím, že teďka zase třeba nechodím ani do lesa, protože už pak nemáš ani energii, jo, když střelíš třeba 150 kg jelena někde vezmu, jak ho tahají s tama, jako, jo. A vlastně to by ti potvrdila i vlastně bývalá žena moje, myslivost, jako to, co jsme, vlastně já jsem závodil, abych se k tomu dostal, já jsem závodil v té mojí éře, když to budeme říkat tady. No. Pak jsem měl takovou delší, jakože jsem závodil, ale nebyl jsem tak vidět, jakože jsem závodil nějaký to NPC, NACčko a vlastně až teďka poslední zase 2-3 roky z tomu šlapu, jakože jsem, pak se k tomu dostaneme k těm titulům. Jasně. Ale my jsme vlastně měli honitbu v Lužických horách, jsme tam měli 1600 hektarů lesa a o to jsme se starali vlastně, když to řeknu, já s ženou a můj otec. A to bylo prostě, a můj kamarád Martin. A to bylo to, že jsme každý víkend z Brna jezdili 300 tam, 300 zpátky a každý týden takhle. A vozil každý týden prostě 1,5 tunu krmení, prostě a to celý víkend rozvážel. A to jí žena říkala, že jsme třeba dojeli, byl o 4 kg lehčí. Tam prostě jedině, co jsi tam jedl, tak byl prostě špek. Já jsem viděl fotky, jaký špek takhle rozhodně. Jo. Tam prostě nemáš čas, jakože ani na to kuřici, tam si prostě ukrojíš kus salámu, jdeš a rozazuješ krmení, jíš prostě, jo, pak sedíš do rána na posedu a tam vlastně i moje dcera vlastně s ženou vlastně jsme x let vlastně tam vyrostli, žili jsme tam a jenom jsme pendlovali mezi Brnem, že jsme dojeli v nedělu, pondělí jsme ještě byli rozbití, úterý, středa se chystalo už krmení zase a ve čtvrtek, v pátek už se jelo, takže my jsme žili x let jenom tady tím. Ale můžu říct, že bych to v životě za nic nevyměnil. Jakože pro mě, kdybych si měl vybrat myslivost a kulturistiku, tak je myslivost. No to jsem se tě chtěl zeptat, takže seš spíš myslivec, co si zacvičí, než kulťák, co má zálibu v myslivosti a v lese. Jo, spíš myslivec. Já lovím vlastně od 5 let. Mě otec k tomu dostal v 5 letech. V 5 letech jsem lovil prvního srnca. A od té doby vlastně tím žiju, jako jo. A to je pro mě úplně všechno, jako. Hele, teď tě teda čeká dieta. Jaká je dieta jako Milana Kince, co se týče, kolik si na to dáš týdnů, jak cvičíš, kolik máš jídla teď na začátku a tak? A ještě mě zajímá, kolik závodů tak jako ideálně závodíš jako za jednu sezónu? Ale dívej se, jakože s mým metabolismem, jelikož mám extrémně rychlý metabolismus, takže jako do mě fakt zase z nás blízka, tak víš, že já v dietě žeru donuty, pizzy prostě každý den skoro, nebo obden, nebo třeba 2 dny to držím a 3. den zase žeru pizzy a donuty, protože se na mě nedá dívat, jak jsou vyschlej. Takže fakt jakože držím to striktně, ale vždycky za ty třeba 3 dny nebo když to držím třeba 3 týdny v kuse dietu, tak jsou úplně plochý, úplně měkký prostě. Jak to říkala prostě bývalá žena, musíš prostě se nažrat. Jsem mě vždycky podíval, vypadáš hrozně, běž se najest. Takže jsem tam naladoval koblík, donuty prostě. Ale jak vypadá moje jídlo, hele, klasika. Nevymýšlím nic zásadního, kilo masa. Já to už po těch rokách nevážím rýžu, jedu to na hrnky, takže zhruba 300 gramů rýže mám, nějaký tvaroh, nějaký vajíčka. Ale to tak jako, že já vlastně nevlním, nejedu kardio, v životě jsem nejel kardio, nikdy. Jenom tenkrát, když jsem vlastně poznal moji ženu, tak kvůli ní jsem musel šlapat hodinu na kardiu, potom šlapala. Ale jinak nedělám žádný sacharidový vlny, tady ty blbosti, žádný nějaký,
jo, nevím co, prostě ne, jedu klasiku. Prostě je to o jídle striktně, všecko, musí to dodržovat a jak jsou prostě plochej nebo mě jde váha dolů, tak se musím nažrat. Takže žádný vymyslí. Hele, u nás na webu má videologii Dominik Kopečný, ty jsi ho chystal a on mluvil o tom, že pod tebou měl děsně málo jídla, ale ono to možná tak úplně nebylo. Ty jsi tady zmiňoval, než jsme začali natáčet. No, tak tam jakože děsně málo jídla, ono, víš jak, to je těžký, prostě jsem mu napsal tenkrát nějaký jídelníček, tam, abych to zhrnul ten nadlouho, prostě si to špatně pochopili jsme se oba dva špatně, prostě vážil to jinak, než měl, ale samozřejmě jsou dva typy. Když ti to nefunguje, ta dieta, tak musíš buď ubrat, anebo přidat. Takže jsme prostě buď ubrali a čekali jsme, co se stane. Jo? Ono prostě chápu, že každý tělo je jinačí prostě a jak říká Miloš Šerčev, když to prostě nestíháš, tak musíš ubrat jídlo a přidat kardio. Jo. To prostě tak je. Aha. Jo, já prostě i teď prostě nemám na sobě tuk skoro žádný, jo. Já prostě i když v tom objemu jim prostě žamlovku, řízky, párky a nevím co, prostě normální jídla člověk obyčejnej, tak nedržím tuk na sobě. Jo, a když bych jako fakt se kousl a nerozjel to úplně ještě na 200%, tak jsou schopný třeba za 4 týdny se nachystat na závody. Okay. Teďka jak jsem. Jo. Ale vím, že by to bylo strašně na krev a nebylo by to v takovým, jak bych chtěl, protože bych nestihl přibrat to, co jsem v objemu, se na to vykašlal. Jo, a fakt jako já v tom objemu, hele, já prostě třeba ani nejím. Jako. Jo. Já třeba fakt mám 1-2 jídla za den. Jako. Pak se třeba se přejím bramburkama večer a to je tak všechno. Prostě to tak je. No. Ale hodně si mě zajímal v té době, když jsi byl pod Neilem Hillem. Nikdo v Česku nebyl ani blízko Neilu Hillovi. Ani se nedostane. To byl coach Flexe Louise, Williama Bonaka, jako top osobnost jako ve světě. Já už to tady slyšel, ale myslím, že hodně lidí ne. Jak jste se k sobě dostali vlastně? Jakož jsem takový střelec a byl jsem od jak živa, tak jsem si prostě řekl líná huba, líné štěstí. A tenkrát jsem měl ten Facebook, který než mě zebrali, tak se mu normálně, to bylo asi něco náhoda prostě ve vesmíru, protože když mu napíšete, tak vám neodpoví, mu chodí stovky zpráv, že vám neodpoví. A já jsem mu napsal a normálně fakt nekecám, třeba během minuty mi odpověděl. Prostě zobrazenou, ne? To prostě asi muselo být, že to otevřel cinklo tam. Já jsem tam poslal zase nějaký fotky, že? Něco jsem tam svojí lámovou angličtinou a moravštinou napsal. No a on, jakože jsme se k tomu teda dostali, že mě bude teda, že kolik chce peněz, já jsem mu řekl, že prostě tak, jako v té době jsem vydělával už, ale to, co chtěl on, jako dneska si to, a i to, co chce on, si málo kdo může dovolit, jakože ho zaplatit. Můžeš zmínit částku? Co byla v té době? To bych kecal, jo. No, jakož nekecám, tak to neříkám. Okay. Jakože ne, ale bylo to v řádu 10 000 za měsíc. Jasně. A on mě řekl, OK, příteli, budeš jedinej s Flexem Louisem, trénu zadarmo. Okay. A takhle to vzniklo. Okay. Takže mě trénoval zadarmo, pak mě vlastně zaplatil i let. Myslím, že zaplatil mě Holiday Inn v Anglii, když jsem za ním byl. A takže jako dohonil mě ty sponzory, takže vlastně jsem byl fakt jediný s tím Neilem Hillem, který mu neplatili. S Flexem Louisem byl jediný. Sorry, s Flexem, jo. No, takže ty jsi s ním i cvičil. Jaký je cvičit s Neilem Hillem? Jak jako vypadá jeho, je to něco úplně jiného, než jsme tady byli zvyklí do té doby? Jeho metodologie? Ne. Není. Jakože, když bych to měl přirovnat, když jsem s ním cvičil, tak trénuju jakože tvrdějš sám, jakože. Ale na druhou stranu, v životě mě nebolel biceps až někde u kostí, úplně fakt nechápu, co tam bylo jinačího. Ale prostě mě třeba ten zrovna biceps mě úplně bolel jak v životě nikdy. Už nikdy mě tak nebolel. Ale mě bolel až někdy úplně u kostí, tyhle, to byla taková bolest, že to se nemohl ani napít. Jako, jo. A třeba 2-3 dny. Ale jako tam vlastně on jede systém, vlastně ten Yoda systém, vlastně 3 týdnů. Mě to nevyhovovalo, já jsem od něho měl napsaný tréninkový systémy, jo, plány. Mě to prostě nevyhovuje, prostě já jsem člověk, který nepočítá. Jo. U mě trénink je takový, že jedu do srače. Jo, a já třeba jedu, ani nevím, kolik jsem toho jel. Jako. Třeba jsem byl teďka cvičí jeden takový klučina a on mě říká, kolik ještě, říkám, já nevím. Prostě až budu vědět, že to je, prostě až budu vědět já, že to jsem tomu dal vše, tak končím.
Jo, a jestli to jsou 3 série, nebo 2, nebo 4, já to nepočítám. Jo, ani nepočítám zahřívací, ani pracovní. Jedu naplno prostě. Jo, takže mě to nefungovalo prostě, jakože já jsem to ani nejel popravdě. On mě to psal, mám to někde uložený do dneška všechno, a i diety, všechno. Ale mě to nejelo, tam je jeden týden nízký, pak střední, pak vysoký, jo, a to se furt motalo. A teď furt, já jsem takový, že cviky neřeším. Já jdu do fitka, jo, pojedu tohle, a já odjedu cvik a vím, co pojedu. Až ho docvičím, vím, co pojedu. Jasný. A ne, že si že mám napsaný, to prostě nejde, já nechápu, jak někdo může napsat trénink třeba tobě. Protože ty neví ten člověk, jak ty to cítíš, jak tobě to vyhovuje, jak ti můžu napsat stahování kladky, pak vedržák. A když ty víš, že tobě to nefunguje, jo, to je prostě za mě hloupost. Prostě, když víš, že ten člověk umí cvičit, už má nějaký za sebou nějaký progres, tak prostě můžu mu kecat do nějakých postupů, jak dneska všichni jedou nějaký ty 4+4 a taky ty testy, nebo 4x4. Jo, já z toho nejsem moc zastáncem, jo, ale protože ne na každého to funguje. Pak si zavážeš ruce, urveš si nohu. Jo, takže jako já to nejsem tak zastáncem, prostě tady tohle. Takže mi to nefungovalo. Jo. Ty jsi za ním byl i v Anglii. Jo. A co se zmínil, tak ty jsi s ním měl dokonce letět do Indie. Jo. Vlastně tam to bylo naplánované tak, že jsem měl odlítat s ním do Anglie, tam s ním žít vlastně na hotelech, on tam měl nějaký klienty bohatý, že tam budeme trénovat společně a pak vlastně, že odjedeme do Ameriky. A tam budeme zase společně žít, že mi všechno zajistí, ubytování, všechno sponzory, že to bylo platit prostě, ale jakož jsem byl takovej bujácnej prostě, nebo ne bujácnej, ale byl jsem trošku myšlenkama jinde, angličtina nebyla úplně na 100%, otec mě nechtěl pustit, takže to bylo takový všelijaký jako, ale že kdybych asi tenkrát odjel, bych byl dneska někde jinde. Potkal jsi tam spoustu osobností, potkal jsi Flexovize, koho jsi ještě takhle potkal? Protože byli všichni z té světové špičky, já nevím, kdo tam byl tenkrát už před 10 letama, prostě tam byl Rich Gaspari, Brent Warren, Johnny Jackson, Flex Lewis, to bylo jasný, zase jsme byli furt. Z nich ti musela spadnout huba, ne? Tak ty jsi taky jim fandil. To se nedá srovnat prostě. Jako já nevím, jestli jsi viděl někdy Brent Warrena v té nejlepší formě tenkrát, když byl. Jsem viděl jen na Evils, když byl tady ten. To byl to bylo něco, to bylo tvrdý jak beton, se na něho díval. Jako. Ale on byl tak obrovský, že to byl jak Jalvan Ninja, když šel, ne? Ale jako neměl moc sílu, jako. Když jsme cvičili ve fitku, tak nezvedl rance, jako třeba 120 na bench a to bylo všechno. Jako. Tak, to jako nic moc, to tam zamáčklo, si tenkrát pamatuju jel a furt samý fucking go a pak ho to zamáčklo. Jako tam Johnny zachraňoval a no a takže jako my jsme tam jako zažili jsme jako srandu, jako bylo to fajn, jako vzpomínka, vlastně byl jsem u Doriana v Temple Gymu, s tím mám taky fotku a to můžu říct, že to byl, zažil jsem plno těch osobností, ale Dorian Yates, my jsme takhle cvičili a on byl třeba jak tady kolega, s něho šla taková atmosféra, ale taková energie, že já normálně jsem cvičil, jsem to viděl, jak jsem normálně furt jel, normálně jsem nemohl přestat. A prostě to bylo, s něho šla fakt taková energie, že by se roztrhl. Ale no, on nemusel nic dělat, jenom že tam byl, tak to viděl a furt cvičil, prostě měl chuť úplně všechno roztrhat. Byla fakt bomba, jako na to vzpomínám strašně rád. Já jsem vlastně viděl tu fotku, kde seš ty, Dorian a Honza Kavalír. Je to tam tak vlastně byl se mnou, že mi vlastně pomáhal překládat vlastně, protože tam když nebyla mizerná, nebo ani teďka není nějakou, že úplně bomba, tak nějak se domluvíme. A ty jsi mi tady zmiňoval, jak jste došli do Temple Gymu a chtěli po vás zaplatit, mohli jste tady zmínit, protože mě pobavilo. Jsme došli do Temple Gymu, protože jsme se chtěli podívat, prostě jsme šli jako uličkou všude nablitý, ne, ty to všude odpadky, jak Anglie, jsme prohrabali. Jsme šli po takových schodech, všude plíseň, smrad, ne, úplně z vlhko, tam prostě padala umytka, ne, normálně díra normálně jsme cvičili a měl normálně díru a tam chodili lidi, ne, normálně to je koukali přes tu díru, ne, záchody byla jenom díra, ne, taková normálně podléze díra, tam do toho scalz, ne. No a jsme došli na ten bar a oni, že vstup a toto a Honza na ně ho trénuje Neil Hill. Opravdu, ukázal fotku, ne, a on, máte všechno zadarmo. Bylo prostě dobrý, ne, ale ty stroje byly úplně vlastně oslizlý, ne, tam bylo tak vlhko, že to prostě všechno tak, jak si smrdělo, jako když vidíš některé ty fotky, tak to tam tak nevypadalo. Prostě všude prachu, tyhle, že tam bys foukl, bys zdechl. Hele, a ty si dokonce zmiňoval, že jsi byl i pod Dieselem Morelem a takhle, kdo tě všechno koučil, protože to já jsem vůbec nevěděl. No, Jean Diesel Morel, tomu jsem vlastně s tím jsme spolu asi 2 roky spolupracovali. Nebo rok, já už kecát, nevím. A to bylo taky fajn, jako, že ta příprava pod ním. Pak jsem měl nějakou přípravu pod Patrikem Tuhrem. Tak to jsem, já vím, že tam byl Honza Turek u něj byl a tak to jsem byl taky, OK. To měl jakože velice zajímavý přístupy.
To jako bylo velice zajímavé. A on není známý malinko tím, že chemii tlačí ve velkým? Jo, ale jakože naopak jako nebylo to tak velké. Nebylo to tak, okay. No, jakože až po mně chtěl nějaký věci, které jsem neakceptoval, protože třeba jakože, ať se to nezdá nereálný v tomhle světě, jak nesnáším prostě, že budeme mluvit na rovni prostě feťáky, prostě aplikace do žil, to je úplně, když mě mají odebírat krev, tak já to nemůžu vidět. Podříznu kozu, vole, vypávám všecko, prase rozbouřu, ale jak mě někdo má píchnout do žil, já bych umřel, tyhle. No a on tenkrát vlastně po mně chtěl nějaké aplikace do žil a takový, jakože do krevního řečiště a já jsem tomu jako fakt, jako já jsem řekl, že na to se můžu vykašlat. Jo. Že to bych jako fakt, ani kdybych věděl, že vyhraju Olympiu, tak do toho nejdu. Jako, ale jakože nebylo to nic ve větším jako nějak jako extrémní jako bomby. Jo, bylo to taky normální, jakože. A ta příprava se celku povedla, jako nebylo to špatné. A teďko se chystáš sám? Ale no po roku nebylo to další spolupráce, byla to jenom vlastně krátkodoba před závodama, asi nějaký 2-3 měsíce. A teď se připravuju sám. Budu se připravovat sám, protože už jakože, vždycky jsem se jakože pak už připravoval nějak tak sám. Vlastně teďka poslední 2 roky jsem vlastně závodil na Srbsku mistrovství světa v Nabě, který se všechno podařilo vyhrát. Získal jsem i profikartu v Nabě, vyhrál jsem mistrovství světa absolutně ne, ale vyhrál jsem svoji kategorii. Jasně. V profesionálech jsem skončil 2. To jsem se připravoval sám. A vlastně zkušenosti čerpám z toho, co jsem nabil za ty roky. Nehledám žádnou vědu, prostě tvrdá práce a ta přinese výsledky. Ty už jsi v Nabě zvítězil ledas, co? Chybí ti ještě něco? Vyhrát titul mistra světa v profesionálech můžu. A to se povede letos? To se povede, yes. To je jasná věc. Ne, já nejdu nikdy na závody, ale já jsem takový, že já mám nastavený už teď, že jdu vyhrát. Já prostě jdu takový, že vyhraju. Jo, já prostě nepřemýšlím nad druhým místem. To je prostě pro mě úplně, to je úplně nereálný prostě. Já přemýšlím nad vítězstvím a to prostě mám každý den před očima. A když jdu na závody, tak já jdu vyhrát prostě. To, tak je. Jaký byly nejhezčí závody, kdy závodili? Je to ten Universe? Universe asi, to bylo jakože z pohledu, to je jako těžký, no. Já jsem ani přemýšlel jako na nějakým závodám, které mě jako ukotvili. Ale jelikož, jak jsem ti říkal, jsem dospěl do takové fáze, že tu kulturistiku beru jako takový koníček, jako zábavu, tak ani to už tak nějak neřeším, jako co je hezky, jako prostě jdu si to odzávodit, jako mi každý závody s prominutím serou, jo. Všude zdržení, jsem nějaký bikini, tam skáčou nějací ty dráteníci, fyzici a takový prostě ne. Ale jako ten Universe byl nádherný, to jsem si tam zažil fakt jako krásný příběhy, jakože to bylo nádherný. Takže ten Universe, to asi, Universe. A jakože ani jako jaký vítězství mě nejvíc těší, tak ani asi nevím. Nemáš takhle. OK. Kolik stojí jeden závodní víkend takhle? Kolik stojí takový výlet? Záleží, jak chceš, jak si žiješ. Můžeš jako low cost, nebo jako jít raz. Kolik stojí tebe? Jako, tak, jako umíš tam plácnout peníze, jakoby nechat tam 25 za víkend? Ale záleží kam jdeš, jestli jdeš tady třeba do Rakouska, tak je to zapakatelné, že jdeš třeba do Itálie, tak těch 25 třeba tam padne. Když jdeš někam do Itálie nebo něco, tak třeba jako stály měrný závody 50 jako jeden víkend. Jako, ale tak jako já to neřeším, jako prostě já jsem takový, že a teď jdeš na dovolenou, prostě neřešíš, prostě jdeš na dovolenou, jestli tě drink stojí 800 nebo 300 neřešíš. Prostě. Protože já jsem si závody, víš, jak jdeš na závody a chceš si to užít, tak nebudu spát na nějaké nízké madraci, tak si prostě pořídím lepší pokoj, kde mám prostě komfort. Jako. No, protože já jsem se tě ptal, jestli nechci zkusit i jiný asociace, jako PCA, tam jsou peníze a ty si mluvil o tom, že hele, zase takový peníze, abych na tom vydělal, tam stejně nejsou, takže... Jako, dobrý, vyhraješ, jak jsem ti říkal, vyhraješ třeba 2000 €, co to je, jako, jo. To je jako máš půl stáže, teď si vím, že tě... Dobrý, a teď jakože, když se budeme bavit úplně na rovinu, jo, takže v přípravě tě stojí jako jídlo, co, no, tak tě stojí nějakých tady třeba 10 000 měsíčně, třeba to jídlo, 6 000, nevím jak koho. Jasný. Měsíčně, teď nějaký trénová, vlastně třeba mám fitko zadarmo, díky, že trénuji v Mišmašu v Brně, tak ty mě vlastně jakože tak, jak kdyby sponzorou už vlastně od mládí, už asi 10 let, tak tam mám zdarma vstupy. Ale jakože tak nějaký věci tě něco stojí prostě, a všichni říkají, že ta kulturistika drahá, tak není drahá prostě. Prostě kolik stojí kuřecí kilo, dá se koupit za 100 prostě dneska.
Jo, rýža tě stojí co u Vietnamca 5 kg pytel, nějaký další věci, všechno se dá, ale co ti tam stojí peníze, tak jsou ti prostě suplementy další, že? Jasně. Takže jako dobrý, takže třeba ti to vyjde, ale to ti stane těch 50 000 ti nezaplatí ani ty 3 měsíce, ani tu cestu, to furt seš v minusu. Jo. Bys musel vyhrát třeba, jak jsem ti říkal, kilo pady aspoň, aby to mělo smysl. Jo. V Česku si to s nikým moc nezacvičíš, ale já si pamatuju, že jsi cvičil s Milanem Šátkem, s Milanem Obořilem a takhle. S Obořilem jsem necvičil. V jakým videologu, jo? Ne, s Obořilem jsem necvičil. Já si pamatuju, já ti ten videolog pošlu. To je ten, jak jsi oznámil, že odcházíš z IBB, tam jste cvičili spolu. Jo, je to možný. Nepamatuju. Takže s kým v Česku jsi si schopný důstojně odcvičit? Je to nějaká slavná osobnost, nebo je to jenom kámoš, co jakoby ti jako... Člověteční trénuje jak babi. Jo? Ne, jakože fakt jsem s nikým si nezacvičil, jako to je jakože nejedou prostě na hranu, jo, furt se bude se co urvou a tady toto já prostě jdu furt bomby. Jo, jedině jako fakt s ním si zacvičím, tak je vlastně bývalá žena, ale spolu necvičíme, ale jako spolu jsme jeli prostě jako, jeli jsme na krev, jo. Ale většinou, když s někým cvičím, tak jsou bohužel ten, co to táhne. Víš, vymýšlíš cviky a jdeš tu prostě asi fakt takovej furt na krev, ty vole. Třeba teď jsem cvičil s borcem nohy a on, že už to dá, tak jsem ho prostě hodil zpátky do mašiny, říkám ještě 3, vole. Hodil 3 a viděl jsem, že neselhal. Prostě vidíš, že ještě tam je ten, já už to vidím, že ten člověk ještě dá třeba 5, ale ten člověk v tom musí být nastavený, víš. Musíš umět přepnout. Já třeba, on se třeba mě ptal, jak je to možné, že tak přepnu. Já třeba jedu, selžu, on mě třeba pomůže 2, já si zavřu oči, normálně se, jak kdyby nějak vevnitř přepnu a odejdu třeba ještě 10. Ale úplně a pak už tam nemůžu ani jako nic, jo, ale jsou takové, že umím přepnout ještě v té hlavě a jedu už úplně do mrtva. Jako. Ty jo, tak tyjo, tady to málo kdo fakt jako má, víš, to je podle mě něco, co máš hluboko v sobě. No, jako fakt u mě to třeba vidíš, že jako kdyby se mnou někdo třeba natočil nějaký tréninky, tak já jedu, fakt úplně selžu třeba na těch nohách, se zavřu oči a dám jich třeba ještě 10. Úplně se přepnu do takového nějakého režimu, a úplně do sraček. Ty se stal otcem v 21 letech, je to tak nějak takhle. Změnilo tě to jako závodníka? Hele jo, změnilo, jo. Což si myslím, jakože někdo řekne, jakože sypačka, toto. Zase to říkám, je to každý individuální člověk je jinačí. Někdo si pošle jednu kuru a pak už prostě nemůže mít děcka. Jo, když to řeknu plásně, já prostě s tím žádný problém nemám. A změnilo mě to z toho důvodu, že jsem začal nad tím přemýšlet, tak proč budu sypat, nebo se usypu a co ta dcera bude dělat. Jo, já už beru takovouhle pohled, že stojí to za to. Víš, jako máš dceru, vidíš, jak je nádherná, prostě dělá jako, že fakt mám krásnou dceru. Úplně šikovnou, prostě všecko. A je ti to líto, ne? Jestli prostě ani teďka, jako jo, o mě se šíří vždycky fámy, že sypu strašně bomby, ale nikdy to tak nebylo. Nikdy prostě, jo. Jako to, co jsem jel, nebo je toto, jsem kdy jel tenkrát, jsem nikdy ani nepřekročil takové dávky, jako co dávají normálně běžní cvičenci. Jo. Já jsem byl vždycky naopak, kdo mě zná, tak fakt věděl, že jsem úplně na minimálních jakože dávkách. Jo. A když se mě někdo zeptal, tak jsem mu třeba řekl úplně nějaké blábol, aby prostě měl na čím přemýšlet. Protože cizím lidem nevykládám pravdu, že na co, protože jenom vykladají lží. Takže jako změnilo mi to pohled, to je samozřejmě. Jo, a i teďka jsem si říkal, víš, jako ta příprava, už jsou takové, že na tom přemýšlím, jo, nejdu to, jak prostě někteří tady lidi u nás cvičijou, závodí, co se furt nacpat do profi, ale co tam budou dělat, tam nic nedokážou. Aby skončil mimo top 6, tak jako proč? Protože nemají nastavenou tu mentalitu na vítězství. Prostě, jo. Já bych se tam taky mohl dostat, si myslím třeba, kdybych teďka fakt se kousl, tak třeba vím, že letos nebo příští rok bych tu kartu vyhrál, mohl bych tam závodit v tom IFBB, ale co bych tam dělal? Jasně, jo. Jako co bych tam dělal? Já vím, že na moji kostru bych musel naplácat třeba plásnout ještě 10 kg hmoty, abych byl jako konkurenceschopný na nějaký pomyslné jakože umístění. Ale jeď do Ameriky, vole, a skončíš tam 8. Vole. Na co tam pojedu na 8. místo? To abych dojel, byl bych úplně nasranej. Jasně. Tak kdyby závodil v autech a dojedeš po každý poslední, tak to taky nebude bavit, ne? Prostě už na to se dívám jinak, jako jo, a ty borci tady do sebe cpou všechno horem dole, vymýšlí furt něco, cpou do toho x 1000 prostě a proč, jako jste v 50 budou vole seskli jak jo, 6. Tvoje bývalá manželka taky závodila. Jaký to je žít v manželství, kde oba závodějí? A byli jste do toho asi docela blázni jako jednu dobu.
je to těžký prostě, víš, jak nedá se to skloubit dohromady, jakože dva lidi závodí na nějaký úrovni, když závodíš tady na Kotěhůzské lize, tak asi jo, ale ne na takové lidi, že jdeš fakt naplno, tak se to ještě spojení s dítětem, všechno to odnesla vždycky žena, tím takhle blbě řečeno. Jo. Ale jako taky nějaký úspěchy měla, že jo, došli jsme vlastně k Elite Pro kartě, pak jsme vyhrali několik závodů. Ona to nikde teda nezmínila, jakože jako z větší části, jako z nějaké části samozřejmě to všecko, co člověk udělá, tak odedře sám. Nemůže nikdo říct, že to může on, že to dokázal za něho. Ne, vždycky to odřeš ty. Jo, ale prostě ty moje zkušenosti ji dovedly tam, kde je teďka je. Bez toho, jakože si myslím, že by nebyla na takových, jakože takovýmhle posunu, nebo na takovýmhle, jak to říct, na takovýmhle úrovni, jak je teď, nebo kde závodila, jo. Ať se týkalo o superkompenzace, o další věci. Ač mě třeba potěšilo, nebo ani nepotěšilo, protože jsem věděl, že tady ty zkušenosti jsou tak jakože tak stejný, nestejný, ale jakože tam nebude takový rozdíl, tak tenkrát furt měla potřebu mě nevěřit v tom, co já jí říkám, jo. A ona jela za Tomášem Burešem, zaplatila si konzultaci, řekla mu všecko, jak má naplánovaný, on na to řekl, já to nemám co měnit. Vidíš, zajímavý. To, co se mi řekl, ať mu řekne, jako jak to je všecko naplánované, tak on řekl, že nemá tomu co dodat. Jako. A prostě já jsem přijela a říkám, furt mi potřebuje nevěřit. Říkám, myslíš, že zkušenosti prostě od světových trenérů jako předčí někdo tady z Česka? Asi ne. Jako neříkám, Tomáš Bureš je vynikající trenér, jako že dokázal plno úspěchu, já ho beru jako velkou osobnost kulturistiky, ale ty zkušenosti prostě, když máš něco prostě od Nila Hilla, od Jean Diesel Morela, prostě od Tuorha, od dalších a poskládáš to, dáš z toho nějak svůj prostě plán, to vole nemůžeš prostě překonat, to nejde. Jako, nevymyslíš jako už nic lepšího. Jo, a když to řekne i u nás, to je vlastně nejrespektovanější trenér, bych tak řekl. Když to řekne i on, tak si pak říkáš, nejde kam posunout prostě. Tím, jak jsi malinko sešel z té slávy, nebo nebylo to o tobě tolik vidět, tak ale stejně si nás zajímal, jak jsme se jako bavili a tutově o tobě vzniklo spoustu lží a mýlek a co takového jsi všechno o sobě slyšel? Protože seš takovej jakoby malinko shadow, protože ty seš jako v tom stínu, vlastně se o tobě neví, ale všichni víme, že tady seš. Já jsem četl nějakým interview s tebou, myslím od Pavla Vacka, že... To na dovolené jsem to četl, ten interview. Jo. Že se o tobě vykládalo, že na Bati zaplatila, abys tam šel a takovýhle věci. Jo, tak to se lží, mě nikdo nic nezaplatil. Já jsem taková, to víš, se to říkal, nejsou ovce, já jsem prostě jdu proti proudu a jsou vlk. A proto nejezdím, necpu se na žádný srazy, prostě já jsem takovej samorost, prostě já nepotřebuji se nikde ukazovat, jo, i ty, že jsi mě napsal, tak jsem ti řekl, že jo, protože jsem si říkal, dobrý, můžeme se zase po letech nějak dostat tady, aby ty lidi věděli, ale jakože nejsou takový jak Kopečnej Dominik, ten si o ty videologii napsal sám, jeho maminka, takže to se na tebe prásklo. To vím, že se tam nějak jakože tlačili do toho Ronnyho, že jim psali e-maily, jako že by se chtěli zviditelnit. Ale já si myslím, že to je bezlo, protože... Já bych to neudělal, hele, já mám takovou hrdost, že já bych ti nenapsal sám. A když jsem to sledoval, ty tvoje videologii s Tomášem Klíčem, ty s tím mám taky příhody, ty vole. To nepochybuju. No a takže... Ty vole, no to byly příhody, tyhle, jsme spali spolu na jedné posteli, a takové věci jsme chlastali vždycky. No ale tak jakože, já nejsou takový, že bych ti napsal, ani Ronny, abych to užil tím, já bych se normálně hambou propadl normálně, já jsem takový, že fakt, já bych to neudělal prostě. A jako lží o mě se vykládá spoustu prostě, že ani nebudu říkat co, prostě to je fakt lží a nadlží prostě, jo. A přitom mě nikdo nezná, jo, a přitom furt mě, ale i dneska už je to lepší, že to jsem se fakt úplně odstranil od těch lidí, ale tenkrát dřív, jakože před pár rokama ještě, se o mě vykládalo strašné věci, jako jo, úplně nesmysly. A já jsem úplně vždycky říkal, proč? Jako, víš, jak kdybych byl na těch sítích, jako fakt, kdybych tam dělal blbosti, tak neřeknu. Říkám, proč mě furt potřebujete řešit? Ček, já nic nedělám, já jsem úplně normální člověk, jako dřív jsem byl trošku jako jiný, to je pravda. Byl jsem takový trošku jinačí, ale dneska už jsem úplně jinačí člověk, jsem úplně klidnej, prostě jsem úplně, víš, jak úplně v pohodě, nic s nikým neřeším, nemám nikým problém. Ani se s nikým nestýkám, jsem všechno utl ty kontakty a mě prostě nechci řešit s takovými lidmi nic. V mládí si
slyšel od velkých jmen, že se nedožiješ 18. Jo. Stále jsi tady, testy tam máš v pohodě. Letos si zvítězíš na světě. Musí tak být. A je ještě nějaká meta potom, co dál? Jo, tak ty predikce byly do 18, pak to posunuli do 20. Tak to jsem se vždycky smál, jakože mě posunuli o 2 roky. A já fakt chodím jakože na krevní testy, chodím k doktorovi jakože na vyšetření a můžu to i prokázat, i tomu nikdo nevěřil, jako poslední krevní testy jsem měl jaterky 0,95, jako. Já srdce, ledviny, vyšetření, všecko úplně bez vady, jako. Já mám jako kdyby mám jakože vadu srdce, ale to už se mám jako z dřívějška, z toho, že mám jakože jedna chlopeně, kdyby nepracuje naplno. A to má ale spoustu lidí. Jo, takže to není jako se sypáním nic společného, jako vůbec, jo, ale jakože co se týká orgánů, jsem úplně, byl jsem ani na měření, jakože mi to fakt měřili, jako rentgenem a to mi to přeměřilo, všechno je cajk, jako. A na co se ptal? Že letos vítězíš svět, jo. A co dál? Co no potom? Tak jakože, to je jasné, vyhrajeme v Rakousku. No a je ještě něco, co by tě pak lákalo? Máš tam něco? Nebo si jenom tak závodit v pohodě, udělat si jako zážitky a takhle? Ale nevím, jakože vyhraju ten svět a já jsem panu Krupovi slíbil, který vlastně letos umřel, že až vlastně se dostanu do profesionálu, tak jeho plavky pověsím jakože za rámeček, protože já mám jediný plavky, mám od roku 2010 do dneška. Fakt? A ty jsou po panu Krupovi, který závodil v 80. letech, jsou fakt jako bombardáky. Ty už mají jako za sebou hodně. Takže to až vyhraju, tak je fakt dám za rámeček a koupím si nový plavky. No, možná si koupím nový plavky. Okay. A když už, tak jakože, já nevím, buď se kousnu a třeba zkusím 2 roky tomu dát úplně plný pecky, dám do toho všechno a budu tady provětrat ty větrníky, anebo ne. Mně se vlastně líbí, že jsi našel takovou tu cestu, když si to máš jako zážitek, máš to hezký, ale vlastně hlavně jsi otec a máš svoji myslivost, nežiješ jenom tím, což je mi vlastně čím dál tím víc, čím dospívám, tak je mi to sympatičtější. Jo, to jak jsem ti říkal, prostě co, dostaneš tady půl míča, co, pojedeš na závody do Ameriky a skončíš 10. nebo si půjdeš užít život. Jo. Pojedeš tam pojedeš na dovolenou, tam to pozveš někam ženu, děláš si svatbu, nebo já nevím, jo, tak já to tak beru, jako že na co budeš vyjazat peníze za něco, co vlastně nic, jako. Jo, z dnešních té kulturistiků v Čechách, jako Lukáš Osladila nikdo nepřekoná, asi určitě ne, nikdo tady na to není. A jako se cpou furt někam a stejně končí je furt někde vzadu. Jako. A když teda se podaří, že skončí někde vepředu, tak tam nikdo nebyl, že? Tak tedy, když jdeš tady na závody, vyhraješ, ale nikdo tam nebyl. To víš, to je nabě. Tam vyhraješ kategorii třeba, ale tam za tebou jsou borci, co vypadá, že necvičili. Může být. Jo. To tak? OK. Hodinu máme za sebou a dneska jsem se dozvěděl spoustu zajímavých věcí. A je to fakt jedno z nejlepších interview, co jsem tady měl, jsem za to šťastný, já ti děkuji, že jsi dojel, neměl jsi to kousek úplně. Určitě bychom točili nějaký video z tréninku, můžeme dát? Mě by to mega zajímalo, tak doufám, že se nějak domluvíte, zkusím nadhodit udičku a tak. Můžeme dát trénink spolu. To bych chtěl a vlastně ale musíš přijet do Brna, protože Brno je meka. Klidně dojedu do Myšmaše a bude to zážitek. Děkuju a díky, čau. Čau.